zároveň chceme vlastně oslavit ten konec té koronavirové krize tím, že se lidi sejdou, ukážou se nebojí chodit mezi lidi, že se nebojí vzít si od souseda třeba kousek chlebíčku. A o to vlastně jde, aby se ta společnost nebála. Když se bude bát, tak tady přijde jako nějaká ekonomická krize, deprese a opravdu to uškodí společnosti víc než ten COVID.